Čau, čau kamarádi, s vámi jsem já, Romin, a vy vůbec neuvěříte, co se stalo. Jako vždycky jsem tady hrál pozdě v noci Minecraft, máme 3 ráno, stavil jsem tu svůj lesní chatku, staral se o farmu v oslepičky. Potom jsem tady spatřil vesnici, ve které je podezřelé malou vesničanu a oni tam stojí a bez tak se šeptají a něco říkají si mezi sebou, ale není to podstatný, protože tamhle mají velice krvavý a divný barak, který střeží policajti. A něco chtějí skrýt před tam těma vesničanama, jo? Tam policajti něco skrývají a my to určitě zjistíme a za chvíličku tam půjdeme. A jen tak na začátek se vás chci zeptat, jestli vy máte rádi svoje kamarády. Pokud ano, tak zanechte like a vaše kamarádi vždycky vás pozvou třeba zahrát Minecraft nebo si vás pozvou ven a budete vždycky mít to nejlepší kamarádství. Ano, přesně takhle to bude, pokud tady zanecháš like, pokud to takhle chceš. No fajn, takže my už pomaličku půjdeme. Si vydat do té vesnice, ale já tam chci jet autem, protože nerád bych tady běhal, ale mám tady ještě na vás další otázečku, na kterou se určitě chci zeptat, totiž tohle auto musíme za první natankovat a potom v tom autě musíme vybrat barvu, jo, do jaký barvičky dáme tady to auto, můžeme to dát do zelený, do tmavomodrý, do růžový, anebo do světlomodrý. Teď se okamžitě běžte do komentářů, zatímco já tady budu tankovat auto, jo, tak vy teď půjdete a napište, do jaký barvy dáme tady to auto. Napište, buď zelená, tmavomodrá, růžová, anebo světlomodrá. Do jaký barvy byste to auto dali vy? A já se tady vyberu třeba, už jste to tam napsali, dobře, tak teď vám řeknu, jakou barvu bych vybral já. Já bych tady vybral třeba... já bych třeba vybral světlou modrou, protože je taková fajn, takže půjdeme rychle tady udělat barvičku, takhle se to dělá a máme tady světlou modrou barvu, takže obarvíme to naše nové auto, super, jsem určitě zvědavý, jakou barvu jste tam napsali vy, určitě se tam podívám a zanechám tady srdíčko a už teďkon se tam půjdeme pomaličku vydat do té tajemné vesnice, jenže to auto je moc velký, tak tady budeme muset trošku to objet, najít nějakou... větší cestu. Myslím, že už tady to auto se tady určitě vejde a teď tam pojedeme. Tak, tady to auto takhle zaparkujeme a zkusíme se nějak dostat do tady toho tajemného baraku, kde tady ty policisté nás tady nechtějí pouštět. Tak jo, my se tady schováme za auto. Jo, každopádně, už brzy vlastně budou Vánoce, takže pokud vy jste ještě nevybrali nějaký ten darek, nebo ještě jste nevíte, co chcete na Vánoce, tak však mrkněte na můj vlastně e-shop, tam třeba můžete najít moje trička, narabenky a podobně, budete to mít v popisku videa, jako vždycky. No dobře, fajn, tak my se tam zkusíme nenápadně dostat, zatímco se tady policajti na nás není. Dívaj. Tak, jo, vidíme, že tam ten policista, on se trefil na vlastní kolíky, on umřel na vlastním kolíku, dobře, tam ten policista se nedívá, a my tak rychle vstoupíme dovnitř, a co pak se tady stalo? Sakra, já jsem tady zvedl nějaký dopis a máme tady, škoda, ono tady někdo zavraždil vesničana, proboha, co se tady muselo stát, pojďme to okamžitě přečíst. Něco děsivého se skrývá ve studně. Ne! Tohle jsou poslední slova, co tady psal vesničan. Pravděpodobně ho už tady někdo zabijel. A on tady chtěl do té knížky napsat, že něco strašidelného se skrývá ve studně ve vesnici a proto je tady tak strašně málo vesničanů a proto s tou vesnicí je něco nevpořádku. Tak jo, prozkoumáme, co pak máme tady. Vidím, že jedy tady máme nějaký náboje, to je super, počkej, máme tady dokonce i nějakou zbraň, hele, myslím, že tohle to je zbraň. Tak rychle to tady trošičku vyčistíme inventář a vezmeme tu zbraň semka. Jo, myslím, že jo, tu je nějaká zbraň, tady akorát tady blbě, jo. Jo, už teda vlastně tu zbraň vidím. Ježiši Maria, já jsem se lek, co děláš, bože, jak tě sem policajti pustili, bože. Tak jo, tak tam běž, prosím tě, tam zavraždili tvého kamaráda, že jo, už tam vypadni. Dobrý, fajn, tak abychom se dostali k té studně, tak budeme tady pronásledovat tu krvavou stopu. Pojďme tu krvavou stopičku tady pronásledovat a zjistíme, co se stalo v té vesnice a proč ta studna je taková, dá se říct, prokletá, nebo co oni tam psali. Ježiš, jen se podívejte, co tady je kolem té studny, teď ta studna je celá krvavá a všechny vesničani se tady bojí k té studně se přebožovat. Pojďme se podívat, co je tady uvnitř. Cože? Tam je mrtvý Hulk, vidíte toho Hulka, ten Hulk je tady mrtvý, ale bohužel my se tam do té studny dostat nemůžeme, protože
Tady ty dveře jsou zavřený, budeme muset tady najít klíč. Celkem delší dobu jsem přemýšlel, kde by ten klíč od té prokletý studny by mohl být. A potom jsem si všiml, že vlastně celou dobu za mnou tady byly upírky na tadytom mini kostelu. Pravděpodobně ty upírky budou vidět, kde je ten klíč a oni tady strašují vesničany, protože oni jsou takhle všichni vevnitř. Tak a cože? Oni mě tady nechtějí pouštět do toho kostela, to si děláte srandu, co je s těma upírkama? Sakra, oni na mě útočí, jen se na to podívejte. Upírky, které útočí s lukem a lítají prostě. Oh, další upírka? Sakra, co pak po mě tady chtějí ty upírky? Tak, dobrý, jednu upírku tady máme, super. Tak, ty další střílej tady s lukem, tak musím to rychle tady nabít zbraň. Tak už tady upírky mě tady trefujou, tak musím to tady ještě nabít, nabijeme zbraň a papapau, dobrý, jedna upírka. Druhá, tak nabíjíme, tak, ještě dvě jsou. Sakra, dobrý, rychle se musím schovat, dokud mě tady nezastřelili. Běžíme tady uvnitř, a ježišmarja, ne, nech mě, prosím, tam ještě nějaká sakra další upírka. Rychle půjdu tady nabít, dokud mě tady nezabila, papapapapapau, dobrý, nabíjeme zbraň znovu. Tak a jdeme dovnitř. Sakra, dovnitř, tak, bože sakra, dobrý. Tak jdeme dovnitř a musíme tady ještě rychle nabít zbraň, to je důležité, aby ta zbraň byla vždycky nabitá. Tak a máme ten klíč od té prokletý studny, hurá, to jsem právě tady chtěl, to jsem právě tady potřeboval. Jen se tady, jaj, ta mě trefila dobře, tady ještě poradíme s těma upírkama, raz, dva, dobrý, tak upírky teda tady máme. A půjdeme teda už prozkoumat tu tajemnou studnu co nejdřív. Tak, nabíjeme zrovnou zbraň, protože já fakt netuším, co v té prokletý studně může být. Ale určitě to chceme prozkoumat, tak otevřeme a... Jo, tady jsou nějaký kanály, no jo, prosím vás. A tamhle jsou nějaký... Tam jsou nějaký loupežnice, nebo co? Co tam je za gang, co? Co tam děláte, hele, co tam děláte? Cože? Oni po mně tady střílejí, to si děláte srandu. Musím je rychle tady zabít. Tak, zkusíme je třeba zabít lukem. To jsou prostě nějaký mafiáni tohle, nebo co to je za gang toto? Tak. Dobrý, jednoho máme. Tak, bam. A druhýho teďkon budeme mít taky, že jo? Tak, dobrý, jednoho jsme tady tak. Jo, další, no jo, tady jsou další loupežnice, no se na to podívejte, tady ta slečna se mě tady snaží, že jo, zastřelit, ale jí se to nepovede, protože jsem jí trefil raz, dva. Jajajaj, střílí po mně tady. Tak vezmeme tady radši tu naší hlavní zbraň a ukážeme jí, co je fakt. Tak, střílím. Raz, dva. Ne, sakra, já už jsem malem umřel, bože, oni mě tady malem zabili. Tak půjeme. A dalšího tady toho taky zabijeme. Tak jdeme k němu. Tak, sakra, trefuje mě. Pam. Tak, sakra, musím rychle tady nabít zbraň, dokud mě tady nezastřelil. Tak nabíjíme. Tak a ty taky umřeš. Pam. Ne, sakra, já mám ještě dva náboje, to snad bude stačit, abych ho tady... Cože, dobrý, já jsem ho tady zabil, naštěstí dobrý. Zkusíme tu zbraň nabít znovu a jdeme dál. Tak, co pak tady máme, nějaký... Jej, tady už končí kanalizace a... No jo, prosím tě, teď tady je Momo, já jsem si říkal, kdo tady způsobil tady tu kletbu, prostě tady to prokletí v té prokletí studně. Tak ty vesničany se tady celou dobu bali Momo, teď tam Momo tady bez tak zavraždila i tam toho vesničana. Tak no jasně, když tady pod tou vesnici bydlí Momo, tak si ty vesničani nemají ani čemu divit, když je tady potom ona zabijí. Tak s tou Momou se musíme okamžitě vypořádat. Fů, dobrý, zabili jsme Momu naštěstí. A co tady Momu měla v té své prokletý česce? Oh, no to si děláš srandu, tak tomu se říká opravdu jackpot. Pojďme tady rychle sebrat všechny diamanty. Jsou takové jako další diamanty a všechny zlatý jabka a mizíme pryč z téhletý prokletý vesnice, ať nás už tady nikdo prostě nevidí, neslyší. Fů, radši zdrháme z té vesnice pryč, takže pro dnešní zkoumavečku by to bylo určitě všechno. Nezapomeňte zanechat like, abyste měli vždycky ty nejlepší kamarády. Pokud ještě přesně nevíte, co chcete na Vánoce, nebo chcete na Vánoce ještě něco navíc, tak se podívejte na www.romin.cz, tam jsou nejlepší věci z Minecraftu a tak je můj skvělý merch a nově ještě i merch od youtubera Pevnost a Bez tajkost.
100% všichni znáte, tak se běžte tam aspoň podívat. S vámi jsem byl já, Romin, a uvidíme se u dalšího videa, zatím se mějte a ahoj!